To je hezký srovnání, jo. Od obory jede Lípsko a kolem ní proplouvá Praha. Stará a nová loď na Brněnský přehradě. Pěkný sejšn. No, Lípsko je zajímavý, ale nám Brňákům si líbí ho víc ty starý lodi. Z těch je lepší vyhlídka a všechno, jde jsme taky dost lidí a jsou prostě originální, pasí k Brnu. To je takový novotvar podivný. Vevnitř z toho moc nebude vidět, na palubě moc místa taky nebude. No, někdy se sezeme.